Vítejte zpět ve světě Warhammeru 40 000. Dnes se podíváme na minoritní mimozemskou rasu zvanou Krút a jejich v skutku zajímavý druh, který má některé opravdu mimořádné vlastnosti. Sice tyto vlastnosti porušují snad všechny zákony biologie, ale jak to tak u Warhammeru bývá, styl je na prvním místě. Krút jsou humanoidní druh, který nezapře, že jeho pradávnými předchůdci byli ptáci. Tělesná stavba je ohebná a jasně ukazuje obratnost tohoto druhu. Dlouhé hubené ruce a nohy jsou zakončeny ostrými drápy. Dominantou jsou však výrůstky připomínající brky, které zpravidla rostou na týlu hlavy a masivní kostěné čelisti nápadně připomínající zobák. Tento popis je spíše obecný, protože Krút se mohou v průběhu svého života velice měnit, čemuž jim dopomáhá jejich jedinečný zažívací systém. Na rozdíl od ostatních ras, které používají jídlo pouze k nasycení, Krút jsou schopní pomocí potravy sami sebe cíleně geneticky modifikovat. Například pokutní válečník bytosti s velkou muskulaturou zanedlouho začne nabírat svalovou hmotu. Pokud by se naopak pustil do konzumace ptáků a jiných létajících bytostí, onmu válečníkovi by narostla funkční křídla. Avšak tento systém je dvousečný, protože pokud by sjedli vše, co jim padne pod ruku, získali by jak kladné, tak záporné vlastnosti jejich oběda. Třeba například, ač by získali svaly, přišli by o nějaký ten bod inteligence, což je samozřejmě nežádoucí. Předtím, než se jim podařilo se s těmito problémy vyrovnat, se jisté části jejich druhu dokázali projít do evoluční slepé uličky. Příkladem mohou být psům podobní Krút Hounds, větší, silnější, ale podstatně hloupější Krút Oxové. A důkazem toho, že je možné se projíst i na vrchol potravinového žebříčku, je tyrannosauru podobný Greater Gnarlok. Jeden by si mohl myslet, že se jedná o příbuzné druhy, ale opak je pravdou. Tyto bytosti jsou jeden a tentýž druh, jen to trochu přehnali s vlastní modifikací. Jak se s tím Krút vyrovnali? V dobách, kdy nad jejich druhem visel evoluční Damoklův meč, se u úzké skupiny vyvinul speciální smysl pro chuť. Ač to zní neuvěřitelně, tito zástupci svého druhu jsou schopní po chuti identifikovat, které části kořisti dají pozitivní genetické informace a které naopak ty špatné, a tudíž je potřeba se jim vyhnout. Těmto ochutnavačům se začalo říkat shapers. Do češtiny to přeložit jako tovarovači by bylo trochu kostrbaté, tak držme se pro tentokrát původního názvu. Díky těmto schopnostem a větší mozkové kapacitě byli shapersi katapultováni do horních pater krutí společnosti a role náčelníků nejrůznějších roztroušených kmenů připadla právě jim. Vládnoucím orgánem jejich společnosti je Rada náčelníků, která byla svolaná jen v dobách té největší krize. V jiných dobách si každý z kmenů žil tak nějak po svém a mezi jednotlivými kmeny jsou velké kulturní i genetické rozdíly. Jedna věc je jim však společná, a to kanibalistické tradice, logicky vycházející z toho, kdo vlastně Krút jsou. Je běžné, že potom, co zemře velký válečník, je na jeho počest uspořádána hostina, kde onen válečník figuruje jako hlavní chod. Právě konzumace zemřelých je považována za to největší poctu, protože genetická informace bude dále pokračovat v ostatních členech kmene a nezanikne. Je jasné, že takováto společnost válečníků bude mít spíše skeptický pohled na vědu a bude technologicky zaostalá. Z větší části je to pravda, ale ne zcela. I tato civilizace s převážně nevědeckými kořeny byla schopna ovládnout palné zbraně a primitivní schopnost mezihvězdného cestování. Zjištění tohoto faktu přispěly hloubkové skeny Tau z orbity, které objevily prastaré podzemní industriální a výzkumné komplexy. Z toho se dá vyvodit závěr, že Krút mají velice pragmatický přístup k vědě a věnují se jen k tomu, co je nezbytně nutné k jejich přežití. A o to šlo v první řadě, protože situace na jejich domovském světě jménem Perč se nebezpečně vyostřila. Po tisících let aktivního lovu se potrava na planetě Perč povážlivě tenčila. Veškeré druhy se buď adaptovaly na prostředí a lov se stal velice obtížným, anebo byly snědeny do posledního. Krút stáli na rozcestí. Buď začít lovit sebe navzájem, což bylo v jejich společnosti tabu, protože být snězen byla podsta pro ty nejvýznamnější z jejich společnosti, a nebo zkusit hledat potravu jinde, mimo jejich domovskou planetu.
Odpověď číslo 2 jim přišla rozumnější a tak nastal zoufalý technologický hon za možností mezihvězdného cestování. Objev byl sice relativně primitivní, ale i to stačilo na to jim dát naději a inspirovat stavbu první válečné sféry, masivní kulové lodě, které byly něco mezi bitevní lodí, transportérem a kolonizační lodí. Tyto lodě se rozletěly po jejich domovském sektoru a kolonie na nových planetách vzkvétaly. Krize přelidnění byla zažehnána, avšak po čase navnadění tím, že galaxie kolem nich byla relativně bezpečná, byly provedeny další pokusy o kolonizaci, avšak ty dopadly o poznání hůře. V sektoru, kam se Krut vydali, narazili na to, že už je okupován značně velkým množstvím orků, kterým se Krut nelíbily jak vizuálně, tak stravovacími návyky. Většina lodí byla zničena a ostatní se poškozené dobylhali k domovským světům, kde se mezi tím chystala obrana proti přicházející invazi. Této aktivity si ale také všimnuli Tau, konkrétně Sepp Dalir, který k podezřelé orky aktivitě vyslal průzkumnou flotilu. Původním plánem bylo orky pouze pozorovat a provést taktickou analýzu orčí invaze kolonie Krath. Avšak při pohledu na Kruty, kteří se hrdinsky bránili zelené vlně, nehledě na početní či technologickou převahu, jak admirál kasty vzduchu, tak generál kasty ohně se nemohli na tak bezecnou řeš dívat. A namísto toho vše jen zpovzdálí sledovat bylo rozhodnuto, že je čas se v tu pravou chvíli do věci vložit. Pokročilá výzbroj a taktika Tau hladce rozprášila orčí útok. Hrdinská obrana udělala na Tau takový dojem, že se rozhodli nabídnout Krutům spojenectví. Avšak bylo ještě brzo na to slavit, protože flotila, kterou právě porazili, byla jenom předboj. A tak se postavili společně se jejich novými přáteli do obranné pozice, odesíla je zoufalou žádost o pomoc. Orčí útok byl jako rána kladivem a obránci bojovali o holý život. Orci planetu kompletně obklíčili a utahovali se vření. Vše nasvědčovalo tomu, že obránce čeká hrdinská smrt. Avšak v momentě, kdy se bitva zdála být prohraná, se rychlostí světla přihnala do bitvy hlavní flotila Septy Satsia, doplněná o tu chvíli dostupné lodě ostatních Sept. Bitva se zvrátila v orčí neprospěch a jejich morálka se podlomila. Lodě, které nebyly zničeny, se neorganizovaně rozprchly do širokého okolí. Ve světle těchto událostí byla zahájena vojenská kampaň s cílem osvobodit světy Krutů od orčích nájezdů a sjednotit je. Tato válka stmelila oba druhy nerozlučně dohromady. Tau ocenili odvahu a čest Krutů a ti zase moudrost a preciznost Tau. Díky pokročilým technologiím byla tato kampaň rychlá a úspěšná. Další cesta zavedla velkou flotilu na Perch, domovský svět Krutů, kam byli pozváni na žádost legendárního náčelníka jménem Angkor Prok. Zde diplomaté z kasty vody přestoupili před velkou radu náčelníků s nabídkou přidružení k říši Tau. Rada po dlouhém zasedání návrh odsouhlasila a spojenectví stvrdila přísahou na posvátný kámen, který ctí zavazuje obě strany k vzájemné spolupráci. Tau budou ochránci Krutů a tím naopak poskytnou své válečníky a taky nemalý obnos ve formě daní. Od té doby jsou Krut nejčastěji používanou podpornou jednotkou v celé říši. Tau si jich velice cení pro jejich schopnosti v boji na blízko a neobvyklou odvahu. Navíc doufají v to, že pokud budou vystaveni jejich kultuře a učení vyššího dobra, upustí dříve či později od kanibalistických praktik a jejich kultura se stane civilizovanější a jim více podobnou. Avšak Krut nepracují výhradně pro Tau. Jednotlivci se postupem času stali vyhledávanými žoldnéři a lovci lidí jak pro nejrůznější mimozemské civilizace, tak i pro méně ortodoxní lidské šlechtice, inkvizitory, rogue tradery a gangstery. Jak již bylo řečeno, Krut pravděpodobně úmyslně drží svoji technologickou úroveň dole. Při pohledu na polonahé válečníky pomalované válečnými barvami by jen málo kdo čekal, že tato civilizace si sama osvojila palné zbraně a mezihvězdné cestování. Tradiční zbraní je dlouhá poloautomatická projektilová puška vybavená zahnutou čepelí pod ústím hlavně a taktéž jako součást pažby. Takto upravená zbraň je jak palnou, tak tyčovou zbraní pro boj zblízka a v kultuře Krutů je symbolem válečníka. Po příchodu Tau byla tato zbraň razantně modifikována. Primitivní projektilový mechanismus byl nahrazen moderní pulzní zbraní, stejnou jako používají ohniví válečníci Tau.
avšak o trochu méně efektivní, protože specifický tvar i bojová funkce zbraně musela být zachována. Výsledná zbraně je pevnější, lehčí, odolnější s větším dostřelem i poškozením a kapacitou munice. Kruce taktéž neštítí vzít do rukou zbraně ostatních ras, pokud to situace vyžaduje. Nepohrdnou ani orčí šutou, imperiální laserovou puškou nebo boltrem. Velice oblíbené jsou i vrhací zbraně, se kterými jsou taktéž velmi zdatní. Za zmínku stojí granáty, bolasa nebo vrhací nože. Krut používají i větší varianty této zbraně, avšak ty nejsou nošeny ručně. Jsou umístěny na zádech Krut Oxů a Greater Narloků, čímž tyto bytosti efektivně mění na živoucí tanky. Zbroj nenosí buď žádnou, nebo jednoduchou koženou vestu s nárameníky a bez rukávů. Krut nespoléhají na pasivní ochranu jako jiné národy galaxie. Jejich doménou je plížení a útoky ze zálohy, čemž se po tisících let povení všemožné kořisti staly opravdovými mistry. Tak to by byli Krut, takový predátoři univerza Warhammeru 40 000. Fascinující druh, škoda jen, že hrají v příběhu spíše minoritní roli. Ale třeba k ním bude budoucnost štědřejší, kdo ví. S tím vám děkuji za pozornost a uvidíme se zase někdy příště.